A já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát začnu asi s tím nejočekávanějším pro mě teda, protože byla konečně ta největší událost pro knihovny, což je Svět knihy. Já nevím, proč jsem byla tak dramatická. Každopádně jsem konečně viděla spoustu z vás, co se na mě i díváte, ale spoustu z mých knižních kamarádů, který jsem dlouho neviděla. Navždy jsem pořád polemizovala o tom, jestli tam budu spát nebo ne, jestli tam mám mít Ester nebo bez, protože jsem ji chtěla vzít, pak jsem si řekla, že tam bude ale tolik lidí a já bych se asi trošku bála o ní a tak, protože bych chtěla všechno vidět a jí se líbí, opravdu má ráda knížky, takže tam si myslím, že jako by se vyřádila, to určitě ano. Bylo ale i moc pěkný se vidět s lidmi, se kterými takhle pořád jenom komunikuju na dálku přes e-mail a taky jsem teda jim dovezla takovou maličkost, kterou když jsem upekla, tak jsem pak zjistila, že nemám do čeho dát. Takže někteří ji dostali trošičku drť, sušenek, ale prej i tak to bylo dobrý. Ten den začal tak, že jsem přijela do Prahy a setkala jsem se hnedka s holkama, šli jsme do kavárny na snídani. Poprvé v životě jsem ochutnala mimózu, kdo nevíte, co to je, tak je to džus buď s prosekem nebo se šáním, teď si nejsem 100% jistá, ale to bylo dobrý. Potom jsme teda zamířili na Svět knihy, kde jsem se viděla s různýma lidma. Já tady budu dávat takový nějaký průstřih i to, jak Svět knihy vypadal. Mně se moc líbilo, že se to konalo v září a ne v létě, protože já jsem to v létě nezvládala. Prostě na mě tam bylo příšerný teplo. I teď tam bylo teda nedýchatelno, obzvlášť ještě v tom pavilonu, kde je ta plachta místo střechy. Tam zrovna ještě jako byl Audiolibrix a Portal. Takže jsem se právě u Portálu zastavila a popovídali jsme si, tak mě lilo. A ještě ten respirátor, to byla fakt stíla. Takže obdivuju všechny, co tam byly na těch stáncích, snad od čtvrtka na dvíle, nebo kdy to bylo. To jako opravdu klobouk dolů. A doufám, že jste to přežili ve zdraví. Já jsem si tam teda pořídila dvě knížky, ty vám tady dneska ukážu. Jedna knížka bude z mýho oblíbeného nakladatelství, druhá z nakladatelství, který vůbec neznám a objevila jsem ho. Když jsem kolem mě šla, tak ta knížka na mě fakt jako vystrčila takhle ruku a mávala, pojď sem a vem si mě, kup si mě. Takže to jsem musela mít a potom uvidíte hnedka proč. Kdo se díváte na můj Instagram, tak už víte. Kdo mě tam nesledujete, tak budu moc ráda, když tak učiníte. Jsem tam jako Foxy, podlomítko i. Prosím, dejte odběr a sledujte mě. Já jsem snažím být docela aktivní, ale někdy to nevychází. Ale rozhodně jsem tam aktivnější než tady. No, zpátky ke Světu knihy. A během toho dne jsem teda se tam dala předražený oběd s předraženým pitím, což nebylo extra dobrý, ale najedla jsem se. Ten den byl fakt skvělý i díky tomu, že jsem tam seděla úplně až pomalu do setmění, tam už prostě se zavíral Svět knihy, jsme tam pořád seděli jak kecely. Bylo to fakt boží a vůbec se mi o téma nechtělo. A tady jsem se dokonce i rozmyslela, že tady u nás, což mluvím u nás o Poličce, protože by to tam asi bylo reálný uskutečnit, bych chtěla udělat úplně můj první sraz v létě. V létě to bude. Bylo by to takovou tou formou pikniku a nějaký kvíz, soutěž a tak. Takže uvidíme, jak to všechno bude. Jestli byste o tom měli zájem, tak můžete už teďka napsat, abych věděla, že to bude mít cenu. I kdyby to mělo být třeba pro 10 lidí, tak mi to vůbec nevadí. I promiň. Toto by tam asi byly jenom moji knižní kamarádi, ale i tak by to bylo moc pěkný, mít takový sraz. Takže to jenom bych chtěla teď takhle tímhle uzavřít. A teď půjdu na ty knížky. Já doufám, že jsem na nic ohledně Světa knihy nezapomněla. Já jsem natáčela o Světě knihy už několik x videí, takže mně přijde takový jako hloupý to tady všechno opakovat dokola, protože ono se vlastně skoro nic nemění. Teď tady byla akorát ta velká změna, že ten program nebyl až tolik zpřístupněn pro tolik lidí. Zkrátka dobře, byl to trochu limitovaný, ale i tak tam pořád bylo hromady lidí. Já tady mám teda ještě nějaký dárečky, co jsem dostala od holek, co jsme se viděli ráno. A za ty moc děkuju, to bylo tak hezký. Fakt pěkný. Třeba pohled z Brna jsem dostala. Což mi prostě Brno strašně chybí. Tohle je ta knížka, kterou jsem si pořídila, jak jsem říkala, že na mě mávala tou rukou. Je teda takováhle bychlata, ale ona trošku klame, protože je to teda ta úžasná obálka. Úžasná. Podívejte se, jak vypadá vevnitř. To je prostě nádhera, ale má docela velký písmo, takže proto říkám, že trošku klame tělem. A má nějaký 450 stran.
Jo, 450 stránek. Jmenuje se Liščí žena. Ano, jmenuje se Liščí žena. Mýty a legendy sibiřských národů. A já jsem nic takového neviděla ani nečetla a přijde mi to úplně dokonalý. Vyšlo to teda u nakladatelství Dauphin. Nevím, jak se to přesně čte. Ta knížka snad stála nějak přes 400, ale já jsem měla kolem 300, protože samozřejmě tam byla sleva, díky tomu, kde jsem se zrovna nacházela. A byli moc příjemní ty lidi, co tam byli. Chvilku jsme si popovídali právě i o poličce. Hlavně to byl takový ten ministánek, jak, jo, takový ty úplně jako jenom ty malý pultíčky. Tak u takového stánku jsem moc ráda, že jsem se zastavila a něco takového jsem si pořídila, mohla jsem podpořit. Protože fakt nádhera. Samozřejmě budete mít odkaz dole a podívejte se na ně, třeba vás taky zaujala. Yeah. Lenka mi donesla zevnitř tuhle mapu, což není úplně obyčejná mapa. Ale je to Zaklínačův svět. Ano, prosím pěkně, já mám doma mapu Zaklínače. Nebo jako tam, kde žije a tak, jo? Prostě rozumíme si. Je to úplně boží, protože se teďka díky tomu třeba i líp vyznám v tom světě. A trochu mě štve, že jsem se musela přehnout, no. Tady jsem si vzala leták Arga. Leták, brožurku. Protože jsem si koupila u Arga knížku, která vypadá úplně dokonale. Tady teda mám vlastně kolik i stála. Já jsem měla za 174 korun. Tím vypadá takhle. Je to něco, co si myslím, že není tak pro někoho. Protože to knížka, která jsou nekruté morality, jsou to povídky. Proto jsem teda potom i sáhla. Vy víte, že mám ráda povídky. A je to od pana spisovatele. Je to francouzský autor, počátek 19. století a on napsal to Sodomu a Gomoru, myslím. Hodinka. Mě to mě fakt jako hodně zaujalo a úplně, oni to měli vedle pokladny. Já jsem šla okolo jenom. Ano. Takže tyhle ty dvě knížky já jsem si pořídila a pak jsem byla teda na jedné jediné přednášce. Ano, přiznám se, že já jsem totiž se nikdy nestihla ani zapsat a myslím si, že teda nakonec to nebylo až tak striktní, ale tam jsme teda všichni, kdo tam byli, dostávali tenhle recenzní výtisk, což je Cizinky ve vlaku. Já jsem o téhle knížce už mluvila. Je to video Bookstorming podzimní, takže pokud se budete chtít podívat, tak vám dám odkaz taky dolů. A jde tady o dvě ženy, které se potkají ve vlaku a řeknou si nějaké své osudy, nějaké své jako příběhy. A potom se ta jedné z těch dvou žen začne v životě dít něco zvláštního a se v tom bude mít prsty ta druhá. To mně přijde opravdu hodně zajímavý a já se na to dost těším. To jako, mám na to docela chuť na něco takového teďka. Takže tohle je poslední knížka, kterou jsem si o tom donesla a tím jsem skončila. Byl to skvělý den, jak už jsem řekla asi milionkrát a jsem se to skutečně užila a doufám, že příští rok bude znovu a vyhovovalo by mi to asi ve stejný čas. Protože to začíná prostě už skoro podzim. I když jsem se těšila, že přijedu v čepici a v ústním svetru a nakonec bylo docela teplo, ale i tak to bylo boží. Já jsem teďka v takovém rozpoložení, že nevím, jak dál moc pokračovat, ale asi plynule tak nějak přejdu zase do toho mýho klasického. A mám tady teďka knížky, které mám rozečtený, takže o těch budu mluvit. Jo, dneska tady nebudu mít asi nic přečtenýho. A mám tady teda tady tuhle. Ježíš, to nevím ani. Cesta do země Snergu je to knížka pohádková, pohádkový příběh. Kniha, kterou se inspiroval Tolkien, nebo někdo říká Tolkien, já říkám Tolkien, pro sepsání, napsání knížky Hobita. Je tam opravdu spoustu takových maličkostí, který vidím, že on se do toho Hobita přenesl, ale asi nejzásadnější je přímo ten Snerg, který je menší, má rád jídlo a všichni vlastně snarkové jsou menší a takový veselý. Takže jo, tam si myslím, že to je ta největší podoba. Má to teda nějaký drobný ilustrace, všechny ty kapitoly jsou takový malinko nějak pokreslený a potom vždycky tam najdete takovou nějakou ilustrovanou stránku. My jsme skoro na konci. Mně se to opravdu hodně líbí, Ester to zajímá a čte se fakt pohodlně. Jo, některé ty dětské knížky jsou pro mě nějaký krkolomnější, mají třeba krátké věty a
nevím, no, jako nikdy se mi fakt knížka dětská nečte dobře a říkám si, že zrovna tím dětem se třeba dobře číst bude a já už potřebuji něco víc a tady si myslím, že to je taková jako opravdu fajn knížka i pro ty mladší, menší. Nevím, tady nějaký, jo, od 8 let, což si myslím, že určitě souhlasím. Pak teda, tady mám velký rest tuhle knížkou, která je ale boží. Jenomže mě se trefila do čtecí krize, do nemoci a já jsem ho úplně odložila na dlouhou dobu. A teďka vlastně už budu v půlce za chviličku. Poslední dva dny jsem přečetla jako do stran, protože jsem byla pořád tak nějak na začátku. A já jsem se chtěla vlastně zúčastnit společného čtení, ale bohužel to prostě dopadlo, no. Já teda se tady štívám, že tady mám založený listy, co jsem si pozbírala venku. Taky takhle sbíráte. A ty jsou teda fakt krásný, už jsou suchý. No. Po stopách čeká rozparovače i knížka z 19. století. Samozřejmě se tady bude jednat o řešení záhadných vražd, který má páchat čeká rozparovač. Co je tady zajímavý, tak tady budeme hodně se pohybovat na půdě pitevny, kde 16letá dívka se bude holdovat v tom, že bude ohledávat mrtvoly a zjišťovat jejich stav úmrtí a tak dále. K tomu ještě bude chtít docházet do učebny svého strýce, který právě vyučuje. Tady tohle všechno, o čem jsem teďka mluvila, jsme ještě v době, kdy není možný, aby ženy tohle dělaly, není to vhodné pro dívky. Ještě k tomu její postavení, jako k tomu vůbec nepřichází k úvahu zkrátka dobře. Taky se nám tady pohybuje jeden mladík, který se s naší hlavní hrdinkou dává tak nějak zajímavě dohromady, nemyslím tím milostně, ale zkrátka dobře jako kolegové. A oni dva budou chtít řešit i takovou jakousi záhadu u ní v rodině a co se týče těch vražd a podobně. Je to samozřejmě jako ta špinavá doba. Já tady to prostředí, ale mám ráda, ještě zrovna to 19. století jsem zjistila, že se mi asi zamluvá úplně tak nějak nejvíc a já jsem zvědavá, jak dál se to bude rozvíjet, vyvíjet. Ono se čte opravdu hodně dobře, což je fajn, že zrovna teďka čtu obě dvě knížky, které jsou takový opravdu pohodlný na čtení. Já nevím, jak jinak bych to víc líp vystihla. Je to ta young adultovka, takže to není úplně ani tak nějak nic náročného. Ale zároveň to není úplně plitký a nejde to úplně tak jako po povrchu jenom. A zrovna se mi tam líbí takový ty popisy té pitevny, což se asi někomu bude zdát divný, ale mě tohle nevadí, mě tohle baví. Takže jo, to určitě jo, já vám dám samozřejmě vidět, jak se mi to líbí dál. Ale co jsem viděla ohlasy, tak někdo teda hodnotí jako průměrně, ale spíš vidím hodnocení nad průměr a že je to výborná kniha. Tady tohle je teda první ze série, těch knížek bude tady z tohle. Ne asi prostředí, ale na to téma podobný, asi jich víc. Já teďka teda nevím, jestli 3 nebo 4 vůbec teďka, bohužel. To se omlouvám, ale samozřejmě, až se dozvím, kdy bude nějaká další vycházet a co to bude, tak vám dám vědět. Já si ale myslím, že když se třeba pohybujete i na Goodreads, tam určitě už bude ukázáno, co třeba tady v téhle sérii dál vyšlo. Myslím si, že už tam další knížka je. Takže co jsem viděla? Není to teda za poslední dobu, je to ještě z léta. V minulém videu jsem říkala, že ty byla u mě kamarádka, dívali jsme se na spoustu filmů. Jeden z nich byla romantická komedie Sváteční rande. Takhle, jakože bylo to takový trošičku klišé, věděli jste, jak to dopadne, ale ten nápad námětně přišel zajímavý, že jsem ještě takovýhle film žádný neviděla. Šlo o to, že se dva lidi dávali dohromady hlavně o nějakých svátcích, protože rodiny jejich tak vždycky třeba vyžadovaly nebo ptali se pořád, jestli s někým chodí, nechodí, jak jeden nebo druhý. A vždycky, když vlastně přivedli někoho, tak to bylo taky blbý. Zároveň, když třeba nepřivedli, tak různých tisíc otázek. Takže se domluvili oni dva, že budou mít vždycky na různý takovýhle svátky, jako jsou třeba právě svatby, myslím, že to byl Valentín, Halloween, prostě Vánoce, díku vzdání, jo, mám zapomněla, pane bože. Tak vždycky sebe sami přivedou na rodinné události, aby měli pokoj a klid. Samozřejmě to začne něco vznikat. Tak a ten pár byl sympatický, celkově to bylo takový celý sympatický. Byl tam, myslím, snad jeden moment, kdy jsem si říkala, ale tak to snad. Ale jinak to fakt nebylo špatný.
Což mě překvapilo. Holiday rule number 3. Leave no holiday behind. No hands touched. Use protection? Podívala jsem se konečně na jeden už takový jako profláknutější seriál na HBO Go. On není vůbec starý, teda je to z tohoto roku, ale byl jeden čas úplně všude. A já jsem na to neměla moc času, abych se dívala s titulkama, teď už je to tam nadobovaný, takže jak jsem něco vyráběla, tak jsem se na seriál dívala. Měla jsem to, myslím, za 2 dny zkouknutý. Hraje tady Kate Winslet, což je jedna z mých oblíbených hereček. Jako vždycky, když někde hraje, tak jsem moc ráda, že tam je. Je mi hrozně sympatická a taková vřela a mám je opravdu hodně ráda s DiCapriem, když se takhle někde objeví i jako třeba na Červený koberci nebo tak, jako nemyslím jenom ve filmu, ale i ve filmu samozřejmě mám ráda. Nevím, kolik jich spolu teda mají, já si myslím, že 3, ale nejsem si říkala 100% jistá. Seriál je to tady tenhle, nechci to z komunity, to radši nebudu ani říkat. Ale je to detektivní seriál, moc se mi líbí, že tam je teda hlavní vyšetřovatelka žena, že nemá úplně uspořádaný život, i když podle mě ti detektivové to mají vždycky tak trošku podobně, protože onehda jsem viděla jeden další seriál, což vlastně tam byla taky vyšetřující žena a měla ten život takový podobně na prd. Tady se mi líbí to vlastně, jaký třeba trable nebo líbí. Je zajímavý, co řeší se svojí matkou a celkově jsem byla i hodně zvědavá na herecký obsazení další, protože tam hrál herec, kterýho já nejvíc znám z American Horror Story, ale můžete ho třeba znát i z X-Mena. A on je jako strašně miloučky a takhle. A já jsem se těšila, jaký tam bude. A jako docela mě to překvapilo. Celkově. Takže to by mohlo být i takový jako další lákadlo. Celkově ten seriál je moc dobrý. Co se týče takového toho vyšetřování, tak napadly mě věci, co by mohlo být, nebýt. Atmosféra a i to natočení bylo dobře provedené. Opravdu se mi dost to líbilo všechno. Doporučuji určitě. Doing something great is overrated. Put the gun down! Because then people expect that from you. Tady mám poslední, to je takový napůl doporučení, nedoporučení, já pořád nevím. Je to teda z Netflixu. Jsou to 3 filmové díly. Já nevím, jak to úplně specifikovat, protože to není ani seriál, ani ten druhý, třetí díl filmu. Ale jestli to je taková jako filmová minisérie, nevím, jak tomu říkáte třeba vy, tak můžete dát vědět. Ale jde tady o Ulici strachu. Ulice strachu se odehrává, no, já bych to mohla asi si radši otevřít, protože vám tady nechci říkat úplný blbosti. Ale proč jsem řekla takovýto doporučení, nedoporučení, to je z toho důvodu obsazení. Nejde ani tak o výkony herců, protože ty byly fajn, ale tím, že vlastně tady hrají teenageři, tak mě to trošku ubíralo na vážnosti. Přitom ono to vlastně nebylo jako daný do komedičnosti, ale komedičnosti? Co jsem to řekla? Nebylo to daný jako do komedie, nebo to směrovaný tak jako, že horor lomeno komedie mě teda přišlo, ale spoustu takových záběrů bylo béčkových, spoustu scén bylo béčkových. Hodilo se to k tomu obsazení, ale zároveň mě to bylo líto z toho důvodu, že jinak to bylo jako skvělé, jak bych to řekla, ten příběh byl boží, mně se to strašně líbilo. To jako já jsem se těšila, až se všechno dozvím. Já ten třetí díl byl snad úplně nejlepší. Ale byla to škoda, jako jakým způsobem to bylo pojmutý. No. I když zase nevím, jak by to fungovalo, kdyby tam byli úplně dospělí. A menší, tam hlavně byl takovej vztah mezi jedním klučinou a trošku starší dívkou. A to mě přišlo divný, jako vyloženě divný. A já teda si najdu, jaký tam byly ty roky. První část byl rok 94, druhá část 78 a třetí část 1666, což ještě ty 3 šestky, že jo. Já vám tady přečtu, co nám píše anotace, říká se ty u toho anotace, u toho prvního dílu. Po sérii brutálních vražd se dospívající dívka a její přátelé postaví zlu,
které jich nechválně proslulo na město Duší, sežeř Duší, pardon, už celá staletí. Vítejte. Všetzeit. Zhady side. Google. Shady side. Dobře. OK. Tady se mluví hodně o jedné čarodějnici, která vlastně by měla prokrýt celý jejich město a díky tomu se tam dějí zlý věci, díky tomu každou chvíli je tam nějaký nový vražící člověk, který no už zkrátka dobře ty lidi jsou z toho tak nějak úplně vyšťavený, že už ani tolik ty lidi neoplakávají jako ty umřelí, jo. Je to zajímavý, takový ty pověry a takhle, když se něco pojí s tím záhadnem, něco skutečného, tak to se mi strašně líbí. Proto mě to k tomu tak táhlo a myslím si, že to není tak špatný, jak je to hodnocení na ČSFD, jo. Ono je to všechno v modrých a myslím si, že snad ten první díl je hodnocený úplně nejhůř, 57. Já jsem teda tomu taky dala menší hodnocení, ale to třeba třetí, což tam myslím všichni napsali, 62%, to už jako míří k té hranici červeného čísla pomale, což myslím, že od 70 je to červený. To je jedno, ale je to záhadný příběh, dobře zamotaný a řekla bych, že i to všechno sedělo, jo, když to rozmotávali. Myslím si, že u něčeho jsem se tam pozastavila, ale teď už si ani nespomenu, co to bylo, takže to nebylo asi tak zásadní. Ale celkově se mi to dost líbilo. Jako fakt, jo. Jestli se to někdo viděli, tak mi dejte vědět, ale já si myslím, že koho jsem tak slyšela o tom mluvit, tak byl právě na podobných rozpacích, jako jsem byla já. Jo, je to takový, co se týče toho provedení, trochu jednodušší a některý záběr bych právě si řekla, že nemají co dělat tady v této době už, ale zase, jestli to chtěli právě dát tomu ten nádech toho roku 94, tak možná by tomu i odpovídalo. Ale kdo ví, no, jestli to byl takový záměr, to si myslím, že spíš ne. 937 days ago. Shady Side, a history of horror has earned it the nickname Killer Capital USA. What's happening to us? These massacres happen at Shady Side over and over. A to je teďka úplně teda všechno. Je zajímavý, že já to vždycky zakončuji takhle těma filmama. Já doufám, že vás i tohle video bavilo. Mně to baví. Tak doufám, že jsme na tom stejně. Mějte se krásně a můžete mi třeba dát vědět, na co se nejvíc těšíte na podzim. Já vím, že je to taková omílená stejná fráze, ale třeba mi dáte nějaký tip, na co se třeba podívat, přečíst nebo co si udělat dobrýho takhle na podzim. Mňam, mňam. Tak jo, ahoj. Čau.